Dámy a pánové, je to tu. Pokud si možná říkáte stále, co je tady, ano, je to přesně 5 let, co jsem začal natáčet na YouTube. Respektive moje první video, teda není 5 let starý, ale můj kanál je 5 let starý. Možná se ptáte, proč jsme momentálně v Minecraftu a není to zrovna Minecraft 1.20 nebo prostě nejnovější verze. Já vám řeknu proč. To z toho důvodu, že toto je verze 1.12.2, neboli verze, na který jsem vyrůstal. Moje první verze byla 1.11.2, tuším, nebo 1.11, co jsem jako měl koupenou, ale je jako reálně taková jako větší update a moje nejoblíbenější verze, a možná vždycky bude nejoblíbenější, je 1.12.2. Upřímně, co bych dodal tak na začátek, v životě bych nečekal, že někdy budu natáčet, že někdy budu mít kanál tak dlouho, jako je 5 let prostě, nebo jako tady ten mít 5 let. Řeknu vám to rovnou, že předtím, tak jsem měl jenom jeden kanál, ale na který jsem nenatáčel Minecraft, ale prostě videa s hračkama. Ale byl to upřímně, musím se přiznat, že to byl tátův účet, že to nebyl ani můj účet, na který jsem spíš natáčel jen tak zábavy. A v životě bych nečekal, že někdy došáhnu více odběratelů, než je 20. Na 20 jsem si upřímně věřil. Možná jsem se předzněval, ano, 20, prostě jsem si řekl, že hele, 20 dám, když do toho dám třeba jeden rok. A že bych neřekl, že budu natáčet 5 let a že budu mít přes 500 odběratelů. Jenom pro představu, můj sen byl 100 odběratelů, který jsme dosáhli. Nevím přesně, který datum, musím se teďka přiznat, jsem úplně teďka trochu mimo, ale nečekal bych nikdy, že dáme 100 odběratelů. Dámy a pánové, já jsem dlouho přemýšlel, co dám za speciál, a upřímně nenapadalo mě žádný nic jako speciálního. Začali jsme natáčet Brawl Stars a tak jsem si řekl, že možná ještě dneska nebo někdy okolo těchto dní vyjde video z Brawl Stars a zazpomínáme si v podstatě na staré časy. Upřímně dlouho jsem to nehrál, takže bude to pro mě úplně něco, no ne úplně něco novýho, ale prostě pro mě to možná bude nostalgie. Ani nevím, co je tam novýho za postavy, dlouho jsem se na to vůbec ani nekouknul. A co se týče, tak jsem přemýšlel, jestli se nevrátíme na nějaký server, ale já vám řeknu, že dneska to nebude zase tak úplně dlouhý video, ale přemýšlel jsem, že bych udělal více videí v jednom. A nebo že bych naopak udělal prostě nějaký takový film nebo o mý cestě, prostě podcast. Ale já jsem se rozhodl, že udělám tohle video samostatně, že vydám prostě 5 let video. Video prostě na 5, ne na 5 let, ale prostě 5 lety starý video. A že vám zde povím, co plánuji v budoucnu. A též jako shrnutí mých 5 let. Řeknu vám, plánoval jsem dokonce skončit na 100. Pak jsem si řekl, že budu pokračovat dál, protože pak jsem se po té 100 jako dost rozjel. Pak jsem si řekl, že skončím na 500. A vidíte, je 534 odběratelů a stále nekončím. Jenže všechno, co začíná, též někdy končí. Teď už je jen otázka pro vás, kdy bude ten konec. Já vám řeknu jenom to, že vás nechám překvapit. Nechám vás překvapit, protože já nemám přesně naplánovaný konec, ale vím už datumy, okolo kterých bych mohl skončit na YouTube a zakončit tuto dlouhou cestu a tím pádem i ukončit jednu velkou kapitolu života, mého života. Se to zdá, že to možná zdramatičňuji, nebo jak bych to řekl, ale ne.
Toto video jako neplánuji udělat nějaký dlouhý, toto je spíš video, abych vůbec něco měl na těch 5 let, ale plánuji pravděpodobně to vydat 3 dny po sobě prostě. Takový zaspomínání. Tohle bude takový jakože kratší video, spíš takový příprava na speciál a hlavně 5letý video, který vyjde 26. Já to natáčím teda 25.11. Tady vidím dole i, že je 21.13. Ano, opravdu to tak pozdě točím. Ale já prostě, ne že bych byl líný, jako byl jsem trochu i líný, musím se přiznat, ale hlavně jako nevím, co bych, jako abych to nebyl úplně něco dlouhýho, protože já se snažím udělat něco, z čeho jako abych to třeba i uměl jako udělat. Tak jsem si řekl, že si dáme můj nejmilejší sérii a vlastně i vám řeknu, i jak to celý bylo. Tohle je teprve ano začátek videa. Tohle celý bylo jen začátek, ale nebojte se. Konec bude blíž, že to nebudu tady kecat prostě, že toho dne a toho jsem se rozhodl, že založím YouTube. Ano, tom řeknu, ale neřeknu vám prostě, že toho a toho, co jsem kdy prostě dělal. Řeknu vám takový dneska rychlý shrnutí a to je asi vše, co dneska plánuji. Začalo to všechno. Všechno to začalo 26.11., kdy jsem si rozhodl, že si založím kanál a budu na něj natáčet Bravo Stars. Protože tehdy byla prostě populární ta hra a hlavně jsem nečekal, ani jsem totiž nevěděl, jak se natáčí Minecraft. Musím se vám přiznat, že jak jsem natáčel Minecraft, tak jsem vzal prostě do ruky tablet, který mám momentálně tady vedle sebe, tuším. Pokud to je on, pokud to není on, tak je to ještě ten, co se mě předtím, ale myslím si, že to je on, tady ten Huawei T3 MediaPad, tuším. Tehdy jsem si prostě řekl, že začnu natáčet Bravo Stars, který mi tu dobu celkem bavilo. A tak jsem se pojmenoval, ano přesně tak, Bravo Lírka. Jo, prostě jednoduchý jméno, já jsem nechtěl nic vymýšlet, nebo spíš prostě jsem si myslel, že to bude jako dobrá přezdívka, ale ve skutečnosti, když se na to koukneš jako teenager, tak si prostě připadáš jako dement, vám řeknu. Možná i večer mimochodem bude stream, kde vám klidně povím na nějaký tity. A možná taky ne. Uvidí se. Ale uvidí se prostě všechno. Jak to všechno bude. Řeknu vám, že jsem ale byl celkem překvapený, když se zapnulo nahrávání a mě to i hned nekrešlo. Protože všechno většinou nahrávání, co jsem spustil na tom tabletu, to ještě tehdy byl tablet, tak prostě mi i hned prostě spadlo, když to tak řeknu. Za tu dobu, co jsem se tak koukal nedávno na moje první video, tak se mi hodně změnil hlas a i možná i vyjadřování. Stále se sice vyjadřuji trochu jako dement, avšak už to není zase tak strašný, jak to bylo na začátku. Možná i u tohoto videa uvidíte plno střihu, protože prakticky nemám ani scénář. Já to všechno říkám z hlavy a u toho tady hraje ten Minecraft 1.12. Mluvám se všem, co nemají rádi tohle, když se dělá jako v Minecraftu. Protože mě teďka nenapadá, co tady momentálně dělat. Ale to je jedno, pokračujeme dále. I hned, jak jsem začal natáčet, tak prakticky to bylo s mým kamarádem, bývalým Lukym. Neznám ho v realitě a vlastně, když jsem odinstaloval Bravo Stars, tak prakticky už měl 1000 dní offline. Jo, tuším, že on tak, já nevím, po dalším updateu tak si zahrál tak 2 dny a už od té doby byl offline. A je mi to hrozně líto, protože já bych hrozně chtěl vidět jeho reakci na to a nebo nějak ho ještě vidět, třeba si popovídat, prostě mu poděkovat, protože bez něj by to první video nebylo a je otázka, jaký by to bylo video a jak prostě by to bylo strašný to video, bylo dost strašný, vám to vám řeknu i hned. Já vám řeknu to, že na tom videu jsme hráli Bravo Ball, což je v podstatě mod, neboli no, herní mod, který prostě kde hrajete fotbal, ne že bych, já prostě mám rád fotbal, ale nehraji ho rád, to tomu tak řeknu, já se rád o ní zajímám, ale nehraji ho rád. A obzvlášť v Bravo Stars, tak to bylo něco prostě pro mě bolestivého. A já jsem to hlavně hrál, jak se tomu říká, randomáci, neboli prostě s náhodnýma lidma, který prostě, že jste klikli na hrát a ono vás to připojilo k nějakým náhodným lidem. A proto, jako já jsem hrál dost jako ty 3v3, nebo prostě 3 hráči na 3 hráče.
Ale pak jsem si uvědomil, že existuje mod jako Showdown a ten mě začal bavit. A hlavně to taky kvůli tomu, že jsem na tom farmil, protože jsem prostě byl tam někde v zalezlý v křoví a furt jsem čekal, než tam někdo přijde. A řekl mi, bylo to tehdy jednodušší než dneska, protože dneska mi připadá, že už jsou prostě pokročilejší ty hráči než tehdy, protože tehdy, jak to začínala ta hra, tak nikdo ještě neměl úplně takový ty, jako jak to říct, prostě vyvinutý ty znalosti, takže doslova u toho hodně hráčů hrálo pokus omyl, takže se ti jako takový ty trofeje sbírali jednodušeji, nebo pohárky, jak jsme tomu říkali. Třeba to je, jak jsme si prostě porovnávali pohárky, ty, jako to byla nostalgie. No a pak jsem natáčel takový ty náhodný prostě věci. Já i do dneška někdy natáčím náhodné věci, ale už to není tak často, jako to bývalo dříve. Dříve jsem prostě zapnul jako nahrávání a natáčel jsem to, co mě prostě zrovna zaujalo. A hodně to bylo Brawl Stars, jenže pak jsem objevil Bandicam. Ano, neboli snímací zařízení obrazovky na počítači. Samozřejmě, že tam byl vodoznak, ale já jsem tehdy si myslel, že prostě všechny programy bez vodoznaku je právě, že ten Bandicam, který je prostě zaplacený, anebo prostě jsou zaplacený. Že by existovalo OBS, které momentálně teďka natáčím. O tom jsem nic takového nevěděl. Takže jsem prostě zapnul Bandicam a najednou mi to začalo nahrávat. A já jsem si konečně připadal jako takový YouTuber. Musím se uznat, já nemám rád, když dneska někdo řekne, že natáčíš na YouTube, pro nás je YouTuber. Nebo jako natáčíš prostě na YouTube jako hry a takový prostě mobilní hry, že prostě natočíš první video a jsi YouTuber. Jakože, nebo prostě, že se pohybuješ na YouTube. Takže jsi prostě YouTuber. To dneska nemám rád, ale tehdy jsem si připadal jakože u toho úžasně. A hlavně nečekal jsem, že někdy budu mít diváky, jako mám dneska. Třeba Jakub Smák, nebo tehdy si pamatuji Radim Mixa, ten mi okomentoval video, nebo mi řekl, že je moje video super. A já úplně, že cože? Upřímně sbíral jsem si tehdy i odběratele, takže jsem řekl, že budu natáčet video. Chce se někdo ke mně prostě připojit? A bylo to úplně jako, že o ničem to video celý. A nebo takový to, že jsem představil nějaký server. A nebo jsem si prostě dával na něm reklamu, se to i Trenent nebo Craftmania. To si pamatuju ještě na mém starém mikrofonu, to jsem měl možná i nový mikrofon, dokonce si pamatuju, který mám stále mimochodem za sebou ve skříni, která mimochodem byla rekonstruována, takže jako jsem vlastně prošel dvouma byty. Teď vám ještě taky chci říct, že jsem v podstatě prošel dvě školy. Dnes jsem na střední a když jsem začínal, tak to bylo 6. třída. Typu, mně se to zdá jako dávno, ale ono to možná fakt byla 6. třída. Ale jako natáčel jsem asi i ve 3. třídě, když se to tak vezme s těma hračkama. Jo. Byly to se hračky jakože ještě pro mladší děti, ale já jsem trochu opožděný, i tak jsem si to užíval. A na to nikdy nezapomenu. Neodešlo vám ten kanál, protože je to kanál mojí táty, jak už jsem říkal. A hlavně je to divný a též prostě je tam moje reálné jméno, který někdo z vás už zná, ale nechci, abyste to prostě znali všichni, jako moje reálné jméno, někdo zná i můj reálný věk, což vám zde nebudu říkat. Ani vám nebudu říkat prostě datum narození, prostě toho se možná dozvíte. Možná za těch 1000 odběratelů odhalím svůj věk. Takže buď máte co dělat, anebo pokud to zakončím, tak bohužel, jak jsem říkal, nechám vás překvapit. Ještě abychom řekl vlastně k těm Minecraft videím, tak upřímně tehdy jsem to ani nestříhal. Já jsem udělal všechny ale videa, co jsem jako dříve dělal, tak se nejsou sestříhané. Když si tak všimnete, tak já jsem prostě tam se přeřek, zakašlal, já nevím. Prostě jsem se zamyslel na něčím, takže jsem takhle tam stál a bylo prostě ticho. Hlavně jako, já jsem se ani nad tím nezamyslel, jestli to je jako dobrý nápad vůbec to točit. Já jsem prostě si řekl, že hele, je tady server, tak z toho natočím. Pak se pamatuju, že mi prostě nefungoval, že mi vypršela ta zdarma něco jako to užívání, tak mi nešlo zapnout nahrávání. A já jsem byl z toho úplně jakože v prčicích, já vám říkám, já jsem řekl, že no tak to je skvělý, měl jsem krátkou takovou kariéru. Jako dělal jsem si i srandu i tehdy, to si ještě pamatuju, ku podivu. Jenže pak jsem objevil program, který je na Xboxu do dneška, jménem Xbox Game Bar. Byl to vlastně, jako je to tam do dneška, je to screen recorder. A já si pamatuju, že mě k tomu dovedl kamarád jménem Anonymous, ze kterým jsem včera 25. neboli dneska 25.11. ukončil přátelství. To vám, když tak řeknu, ještě
dále, někdy, prostě když se mě to zeptat, tak klidně. Není to z toho, že bychom se na sebe nějak naštvali, ale v poslední dobou, když to vám tak řeknu, tak už v tom chatu prostě byla prázdnota, anebo jsme se bavili absolutně o ničem, a jako to vám to nebyla metafora, to prostě fakt bylo, jako ne, že takový to, že čau, chci se bavit o ničem, jo, ne, prostě takhle to nebylo, ale jako nic moc, už to nebylo takový, že si myslím, že nás to ani jedno nenaplňovalo, ani jsme, jako hráli jsme hodně odlišné hry a já jsem si prostě řekl, že prostě, hele, už ty časy se už nevrátí nikdy a upřímně nevidím v smysl ho stále mít, jako, a to není jenom, že jsem si odstranil, to, já jsem si řekl, že ale už ani nepotkávám, tak v podstatě tohle byl náš jako jediný kontakt. Ještě jsem neviděl jeho odpověď, ale myslím si, že to pochopí a že to pojme úplně skvěle a možná bude i šťastný, že jsem mě konečně zbavil. To jsem si možná dělal za nadu, když teď o tom vážně přemýšlím. Ale prostě bylo zajímavé, že já jsem se anonymu jsem natočil víc videí, nebo on respektive se mnou natočil víc videí, ale žádný z toho nevydal. Až pak nějaký později někdy 2022, tak vydal první video se mnou. A přitom jsme je natáčeli už asi 2019-20, tak okolo. Jo, víc videích těch bylo, ale já jsem s ním natočil vlastně první video a přitom on se mnou natáčel. Třeba tak 5 videí bylo přetočeno, on vždycky řekl, že jo, je to nějak zedituji. Samozřejmě, že se pak k tomu nedostal. Já jsem to upřímně čekal, já jsem si řekl, že ty vogo, ale on je fakt dobře se edituje. Jako on na tu dobu uměl editovat dobře, ale když se nad tím zamyslíš jako teenager, tak to byl takovej, jakože když se tím jako naučíš a chceš jako propíkovat. Já se teďka nechci nějak jako nadávat na anonymuse nebo říkat prostě, že bych to udělal líp, to rozhodně ne. Ale on si dával moc práce s tím editem, ale že by třeba přemýšlel nad miniaturou, tak to už úplně ne. A nebo nad názvem, anebo takový to, jestli pamatuju ještě, jak on vydal video prostě Minecraft parkour a ještě k tomu dopsal s editem. A já jsem si pak u toho taky okopíroval jsem ho a řekl jsem si, hele, natočím tady ty Minecraft mody, které jsou dobrý. A napsal jsem Minecraft mody s editem. To jsem si od něj vzal. On mi hodně starý s tím pomohl, ale bylo na čase se s ním prostě jednou rozloučit a to jednou bylo právě, že dneska. Jako já vím, že z toho udělám, když bych se rozvěd s přítelkyní. A bylo taky zajímavé, že za tu dobu, co natáčím na YouTube, tak jsem neměl ani jednu přítelkyni. A upřímně, jako, já jsem to ani nečekal, že budu mít jako přítelkyni. A upřímně ani si myslím si, že nepotřebuji. Protože přítelkyně, já nechci říct, že stojí hodně peněz prostě. Protože někdo by řekl, že ale za peníze si lásku nekoupíš. Na to mám jiný názor, ale to je jedno. Upřímně, objevil to jenom jeden můj spolužák, můj YouTube kanál na základce. A to byl můj, a vlastně já jsem si udělal reklamu u něj. Jako ne, že by on na mě udělal reklamu, že by řekl, že přijďte, jo, přijďte na jeho kanál, ne. Prostě jsem mu řekl, že hele, natáčím na YouTube, já jsem si vytvořil 2 crafting table. Ano, tohle je přesně ten člověk, který hraje Minecraft 10 let, hoši. To je úplně to samý, teď jsem si málem ještě vytvořil to. Jo, 10 let hráč Minecraftu, nebo skoro 10 let minimálně. A i tak dělá takovýhle chyby. I Mr. Tesař se někdy utne. Když jsem to teďka vlastně byl, no jako jednoduše já řeknu, těma spolužákama, už si pamatuji. Prostě tam mu řekl, že mám tento kanál a on jako tam přicházel občas, on i taky něco natáčí do dneška. Já nechci říkat jeho jméno, protože si nemyslím, že je to úplně milý prostě zveřejňovat jméno, jako já nevím, když by to byl třeba Roman, není to Roman mimochodem, tak abych neřekl, že jo, tohle byl můj spolužák Roman, chodili jsme v tomto městě do tady ty a tady, no tak jako to byste poznali i moji školu a takový určitě. Já jsem to i říkal, jako na jakou chodím školu, takže vy si to prakticky můžete i, jako ono jich je víc, ale to je prostě jedno. A tento rok, když jsem začal chodit na střední, tak to objevil nejdřív jeden můj spolužák omylem, protože já jsem mu posílal video s koncertem, na kterém jsem byl den předtím a já jsem to okomentoval a já jsem si ani neskontroloval a on prostě byl takovej asi, si řekl, že hele, komentář, no tak otevřel a řekl si, to je tvůj kanál a že a sakra.
Tak musím si, jako já jsem si řekl, že hele, i kdybych mu řekl, že ne, tak on si stejně to může otevřít, kliknu na první video a on prostě pozná můj hlas. Ale jako ne, já jsem byl rád, že to je můj momentálně asi nejlepší, jeden z nejlepších kamarádů. Omlouvám se, jestli teďka sleduješ, ne, že by se nebyl můj nejlepší kamarád, že by prostě byl někdo jiný můj nejlepší kamarád. Já mu chci říct taky, že prostě tě, já teďka momentálně ani nemám nejlepšího kamaráda a ani asi nechci mít nejlepšího kamaráda, mně prostě stačí, že mám takovýhle kamarády. Že je mám, jako, že se jim dá věřit. Plus mínus teda. Ne, jako to bylo trochu krutý, ale prostě jsem rád, že jsem upustil základku a že jsem momentálně na střední, kde jsem šťastný, nebo nikdy nebudu šťastný, ale budu šťastnější. To je takový moudro jedno moje. V úvozovkách moudro. Nikdy nebudu 100% šťastný, ale nikdo nikdy nebude 100% šťastný. Ale já jenom chci říct, že prostě ode mě slovo šťastný tak neznamená to, že prostě, že jo, tady jenom pár malých chyb, ne, prostě jako vždy budu trochu někde jinde, psychicky třeba, nebo a tak. Takže vždycky, když mu řeknu prostě, že tady je to, že je to super prostě, tak ne, že by to bylo prostě úplně bez chyby, nebo s malýma chybama. Já to s ním prostě proto, že proč ne. Tak to se dostáváme k jiný už části a to je jakože moje psychika, ale to jsem přemýšlel, že bych natočil podcast nebo video a možná někdy vyjde a možná taky ne. Jak říkám, nechte se překvapit. To je jedna moje, jako já jsem chtěl říct, něco jako kariéra v uvozovkách v kostce. Doslova já vždycky řeknu, že něco natočím a pak to nenatočím, nebo jsem si řekl, že hele, natočím z Eurotracku to, jak jezdím Fordem. Ani náhodou nenatočil jsem to a možná ani se toho nedočkáte. I když možná se toho dočkáte konečně, protože už to začíná konečně nějak vypadat. No a před nedávnem pár dní zpátky jsem zjistil, že mi dal odběr jeden můj spolužák, též ze stejné skupiny, ze stejné třídy. Možná, pravděpodobně, nebo má stejnou přezdívku na Discordu i na YouTube, ale teďka nevím, jestli on, to je fakt on, nebo jestli to je nějaký prostě, jak to říct, jako vtip nebo mím. Mně se nechce říkat mím, jako, já se poslední dobou snažím mluvit jako neúplně slangem generace Z a prostě nějak normálně, ale já furt to říkám, protože nebo pořád to říkám, já se snažím mluvit spisovně, jako neúplně spisovně extrémně, ale nějak, jo, abych nezněl nějak, jako aby mi každý rozuměl. Nějak snažím, ale to je prostě jedno, to je na jiný video klidně a takový. Ale abych vám řekl, tak jsem rád, že ten druhej se nedostavil zatím, nebo minimálně se dostavil, ale doufám, že o tom kanále neví moje třída, a jako, protože já nechci, aby věděl. Chci, aby se vyvarovala dávkou cringe. A hlavně někdo by řekl, že proč si nesmažeš, vidíte cringe, to je jedno. Proč si nesmažeš stará videa? No, protože tohle je taková moje pokladnice. Pokladnice vzpomínek. Někdy by řekl, že i tak si to budeš pamatovat. No upřímně, někdy mi překopí, co jsem natočil tehdy a co jsem dělal tehdy a tehdy. A je to někdy i zajímavý a i třeba i záznamy ze streamů mívám rád, protože jednou se je třeba pustím a zjistím, v jaký jsem tehdy byl situaci, jak jsem se měl, jak se měli ostatní moji diváci, kteří přišli a opustili mě. To znělo, jako když bych jim nadával, ale já, jako mě to nevadí, prostě diváci přicházejí a odcházejí, něco jako přátelé. Opřímně z diváků jsem si udělal i takový menší kamarády. Jako nikdy jsem nepovažoval nějakého diváka jako mýho kamaráda, pokud jsem ho fakt jako předtím neznal. Neznám ani jako Smák v podstatě, který teďka v poslední dobu hodně mi chodí na streamy, tak v podstatě ani není můj kamarád. Já ho pořád beru jako mýho diváka a myslím si, že status kamarád si nevybojuje u mě. Jestli by to chtěl, tak jako nezlob se jako bez Smáku, ale prostě to tak nejde. Abych vám ale řekl, tak příští video se uvidí, kdy vydám, jestli to bude, no ještě dneska to nebo vlastně 26. pokusím se vydat 26. dneska nějaký to video, ale tohleto se pokusím nějak ještě dneska, no spíš zítra se stříhat a možná je možný, možná je možný, že se to vydá i pozítří, nebyli 27. den potom prostě. Ale jestli to je 26., tak momentálně probíhá akce na mém Discordu.
Já vám všem ještě jednou hrozně děkuji za těch 5 let a ještě vám povím více na nějakém třeba podcastu anebo na nějakém speciálu. Takže dámy a pánové, já se s vámi loučím a zatím čau.